Mám tady pro vás přehled masek pro mask. Máme nově masky pro mask a je jich hodně druhů, tak se zkusíme v tom zorientovat. Máme 4 druhy a bavíme se o 4 druhách, které jsou v černý a v bílý. A ta nejlevnější má ještě 2 rozdílné mříčky. Takže černá, bílá je klasika a bavíme se o 4 druzích, to znamená X11, která je stříbrná, zlatá, bílá mřížka, ale bílá a černá. A tady ta maska je pocitově spíš užší, protože vlastně tady v tom místě, kde máte lícní kosti, má nějakých 16 cm zvnějšku, ten skelet, a vzadu má okolo 22 cm. To znamená, působí úzká, ale na té hlavě sedí hezky, já mám třeba 57 bubů od hlavy a sedí pěkně. A jediný rozdíl je v tom, že vám ten obličej nezajde tolik dopředu, ale sedí skvěle. Bavíme se o tom, že je to ta vlastně jako v uvozovkách nejnižší řada, ale není úplně nejlevnější. Jo, to znamená, bavíme se o promaskách černá, bílá a černá je stříbrnou se zlatou. X11 Viper. Druhá řada je X10 Invader. A to je tato maska, zase černá, bílá, jenom se stříbrnou mřičkou. Je širší, tady v té části jsme naměřili, že je širší, ale i vlastně v této části mezi těma lícníma kostma je taky širší. A má jinak dělaný ten spodek. Má víc vytažený ten spodek té masky, není tady tak prořízlá. A má tady ty žraločí ploutve nebo prostě to rozhození. Pro mě je výhodnější, že je širší, že vlastně má větší šanci rozhodit balon do strany. Jo, to znamená, bavíme se o tom Invaderu. Zase dvě tyhle ty masky. X9 Raptor je vlastně maska, která vychází z hrozně podobného skeletu. Za mě má zásadní to, že má větší výhled. To znamená, tady ten rozměr oproti tomuhle je větší. Ale vidět opticky, že to je větší a že to je prostě větší výhled. Šířka je stejná. Šířka ty šířky tady i tady je stejná. Rozdíly jsou pak v tvarování té brady a rozdíly jsou v tvarování toho konce. To znamená X9 Raptor. A zase jí máme černou, bílou. Poslední maska, která je černá a bílá, je ta topová maska od nich. Je to taky Raptor, ale X1. Je to suverénně nejdražší maska, co jsme viděli. A taky pochopitelně proč. A u tý já se zastavím. Je z nich nejlehčí, váhy vám tady dodám, ty tady uvidíte, kolik která váží, ale zásadní. Má placatý dráty, mřížka je uchycená zevnitř, takže vlastně všechny šrouby jsou vevnitř schovaný a nekouká vám žádný šroub okolo ven. Jediný, co kouká ven, je spodní uchycení těch popruhů, protože i to zadní je schovaný dovnitř. Takže ta maska je postavená tak, že zvenku vůbec nic neruší. Není tam nic, všechno to je jako relativně hladký. Jediný, co jsou tyhle ty uchyty z toho boku, které jsou venku. Všechno ostatní je vevnitř. Jo, mrkněte na cenu. Je fakt vysoká. A na druhou stranu, když se podíváte, tak ty dráty, prostě jak jsou hranatý, tak jsou fakt bytelný. A jak je to zapasovaný do sebe, je to fajn. Mně se to moc líbí. A důležitý. Ke každý z těch masek, od všech těch druhů, máte takovýhle hezký obal, který ze spodu je odvětraný, to znamená, když tu masku si do toho tak hezky jako zasadíte, klidně i nějakou jako po tréninku, že bude mokrá, tak vám odvětrá. Má to tady ještě kapsičku, na cokoliv si tomu chcete dát. A součástí toho je i takovýhle bytlíček, z kterého vytáhnete hadr, kterým se to dá vyleštit. A dá se to i odsvaknout od toho, což mi přijde teda jako super. Že konečně někdo přemýšlí nad tím, že vlastně je to i o přepravě té masky a sedí to fakt pěkně na tom. Takže tohle je všechno, co mám od Promasku. Přijďte se k nám to vyzkoušet, přijďte si to k nám vzít na hlavu, uvidíte, jaký to je, a máme to v Praze, i v Brně a samozřejmě i na internetu. Kafíčko.